schválení podání dotace na opravy válečných hrobů výše zmíněna. My jsme tuto žádost zpracovali, obdrželi jsme při komunikaci s příslušným ministerstvem dotaz, ministerstvo obrany požaduje souhlas zastupitelstva města s podáním žádosti o dotaci na opravy válečných hrobů. Takže předmětem našeho usnesení byl tento souhlas. Jenom můžu dodat, že je to trošku nedávaná standardní požadavek ministerstva obrany, že většinou stačí souhlas tedy s podáním pouze, to není odsouhlasení. Takže bych si dovolil vám navrhnout usnesení 6. zastupitelstvo města souhlasí s podáním žádosti o dotaci, to trošku opravuji, s podáním žádosti o dotaci na opravy válečných hrobů ministerstva obrany. Kdo je pro přijetí takového usnesení? Proti zdržel se nikdo.